Vítáme vás na našem budějovickém spolku. To je režisér, to si nevšiml. Na našem budějovickém spolku. Na klasické já myslím, že víc nechcete. Takže přeji vám krásný kulturní zážitek. Uvidíte krásnou pohádku Červená karkulka. Kdybyste něco nepochopili, snad ti říct vysvětlím. Takže začínáme scénou, kde je maminka a Karkulka. Karkulka, maminka. Mami, já bych se loukičko. Máme tak aspoň panenku. Do kouta jsem ti řekl. Mámy. Víš co? Babička tu. Máte, máš bezvat křupky, víno, má babička ráda. Prostě maminčka. Tak se maminka rozloučila s Karkulkou a Karkulka vyrazila do lesa. Karkulka šla lesem. Bílej běželi. A se spěchal. Mech se válel. Běžela. A Tomík vyběhl do... Kde byl? Co to nechceš? Karlo, přichází pauza. A mamičkou vlku nesují víno a křupky. Bude jídlo. Bude jídlo. Ale to je plný košík jídla. To je málo. Mám hlad. Musíš do chaloupky, vlku, za babičkou. Tam je jídla dost. A ty se šatny do chaloupky. Přijdu, vlku, přijdu. Za chvíli, jen co zblajzneš babičku. Máš na to minutu. Tak chvilku se s Karkulkou dohadují a mezi tím Karkulka se rozhodne, že půjde ještě se podívat a napsat babice maliny. To veme si kráskou přímo do chaloupky. Ale či tohle by se ti nelíbilo? Já jsem hadový vlk. Cože?
Takhle tam je hodil. Tohle hláče polož. Ne. Spolu mám rád. Ne. Při tom trávení. On jí nesežene, ty vole. Pojď. Já, hoď. Chaloupka, to je dobře do kryju. Kalkuko, nesi. A stane mezi tím zvedného babi se do postele, do babičky do postele. A čeká, až přijde Karkulka. Dělej babičku. Počkej, musím. Břicho je. Ty vole, taky břicho. Ale Darko. A pozorný Karkulka se ocitá za dveřmi. Proč máš tak velké oči? Abych tě lépe viděla. A proč máš tak velké uši, babičko? Abych tě lépe slyšela. Uši. A babičko, proč máš tak velké zuby? Abych tě lépe slyšela. Karkulka se lehce, Kise, pojď sem, Karkulko. Karkulka se lekla a vlky se žila. Z chaloupky se ozývá strašné krápání. Jde okolo myslivec. Co to je tady za tohleto? Říká se, že to je zakrápání. Takhle to vidí, nekrápá. Počkej, Maďa, teď prší, musíš to obešit. Co to je za svědí tohleto? To jsou moje drinky. Babičko! Chceš tam? Halo, babičko! Můžeš? Ne. Můžeš, Maďa? Tady jenom šedý golky. Babičko! Budeš vidět? Brýle mám v břiše. Tam bylo taky. Babičko, já tě nepoznávám. Na co? Já tě, jež! Já nejsem babička, já jsem šedý vlk. Babička se odstěla do Úpolce. Kuš ty, babo jedna! Ježiš, já tě rozhodím břicho a nasypu to To jsou moje kuzlátka. jedeš! Moje kuzlátka. Jedeš! Vyskočí babička. Babičko! Já jsem šedý vlk. Ty kamení! Ty čák jeden! Kamení, kde máme kamení? Kamení. Kamení! Kde kamení? Kamení! Kamen. Odnes to pryč! Ne, nechal. Rozřízí mě břicho. Babička s myslivcema s Karkulkou se schovají za domeček a počkají, až se on probudí a dostane žízeň. A mezi tím chalupa stojí. Asi mám nějakou A máš žízeň. Rozhodne se, kdo jí byla nějaká ke hutná. Přizal. Kamenem netlač mě tam.